Ty jsi totiž velmi monotónní a klidný, dokud nehrajeme PUBG. Pokud nehrám s tebou. Tak trošičku nervy máš, no. Tak easy. Kamo, keď sa takedy stretneme, nechci, aby sme hrali niečo na počítačoch. Už to vidím. Ty ako žitý. Jaj. Lebo ja som raz sa mi to stalo, he. Boli sme na lanke. Bol som lead. Squad leader, alebo ako to chceš len povedať. Mm-hmm. Mal som ho na povel, mali sme geniálnu pozíciu, všetko hovorí, neprezradná, teraz nerob to. Týpek, aha, počujem, tu. Proste dostal palicu, dostal som na palicu. Ani som nerozmýšľal, tak mi ruka vyletela, že som mu zuby vybil. A týpka vyhodilo zo stoličky. Ty si strašne agresívny človek, ty by si měl něco dělat. Áno, som, lebo proste ty kokos snaží sa niečo urobiť. Nie, lebo ti to nejaký čurák do sere, ktorý nevie čo robí, vole. Ja si idú pro mobil, hned prídu. Neviac neznáš ťa, keď mu dáš tie povely, aj tak urobí. Podľa seba. Načo sú tam tí squad lídri a team lídri a... Neviem čo všetko, bolo to je ako v robote. Načo máš šéf lídra a team lídra, keď do piče, tak robíš kokota do seba. Načo sú takí ľudia, vole? Jo, na čo sú takí ľudia? A o čem sa bavíš? No že načo sú lídri, keď ich neposlúchajú, vole? No, to je tiež pravda. Ja chcem vidieť teba, ako ty dlho vydržíš v robote kam nejakej. Pak ťa chcem vidieť, ty kokot. Ako ty si dlho udržíš zamestnanie s týmto tvojim prístupom priebaným. What? Ja furt niečo dělám. Áno. Medzi ľuďmi, čo ťa tolerujú, ale chod do normálneho zamestnania, ale nevydržíš tam týždeň. Co? Že ty, a kuňa, ty jsi byl někdy v místě, kde já třeba trénuji, nebo takhle, vůbec nevíš, jak se tam chovám. Já nevrátím za tyjo, soudíš tyho člověka, ani jsi s ním nikde nebyl, tyjo, fakt. No tak se chovej normálně, ani buď za kokota, prosím tě. Ale to ty furt říká, že ne, nevím, kdo tu rageuje, tyjo, a kvituje hnedka PUBG. Rageujem a kvitujem, lebo prečo ty kokos? Tak se uvedom, čo robíš? Já? Kurňa, kdybych to mohl streamovat, jo. Však ty jsi tam dělal blbosti a furt si říkal, že tam toto, v tom vůbec nebyla pravda. Já jsem robil blbosti, jedna věc jsem nemal zvuk, tak jsem nevěděl, ako reagovat. No a to si pak vylíváš na ostatních. Ano, bo jsem podal, markujte, nemarkoval nikto, vole. Ale ty jako nemůžeš markovat někoho, kdo po tobě střílí, to prostě v té rychlosti neuděláš, chceš ho zastřelit, tak ho zastřelíš. Ťažké zmačknu během sekundy 3 tlačítka, vole. A už to neřešme. Wow. Už to neřešme. To je fakt jako nemá cenu. Reakce 0-0 hovno tým pádem. Čo si ožratý? Co? No že si asi ožratý, keď nestiaš 3-2 tlačítka s během pol sekundy zmáš. Ja markuju na dálku, ne, když je ten týpek tyho 5 metrů přede mnou. Hm? To povedz potom tomu nutnutému. A i skvělý ti to říká. Říkal. Že nemá čas prostě markovat někoho, kdo je před ním 5 metrů. Tak můžeš zabít skůr, jako on po mně vystřelí. Třeba já jsem po něm střílel. No. Tak se to asi moc nepodarilo. Už mě pozvete, nebo tam budete dělat sapiny? Kdo lítu ještě není? Říkal, tam kouří tak dlouho. Myslím si, že jedna cigareta horí asi tak 3-4 minuty. Fakt, já jsem měl kámoša, co na 2 nádechy přede mnou stáhl celou krátkou startku. Ano, a čo mal z toho? Já nevím, že on byl kuřák jak... Takovým puc. No, chrchlal krev, říkal, no. Vidím Saladina, co pozval. Počkej, nie, Saladina nemám, kde je? To piče, ja som si ho asi spriateľ vyjeval, milom.
Aha. Jak to on má on? Ja vôbec nevím. Čo to je, ako má? Ešte raz mi povedz, prosím ťa. Piče! Skurvená hra, môžeš sa prestať pripájať na Facebook? 45 minút connecting to Facebook, áno. Jak to máš tým menovku? Saladin... Saladin 1985. Čo si si ma vyhodil spriečo? Podjebník? Nie, bez mezery. Však sme boli priateľov. Ale... Ja som si ťa asi o minulom kokot vyhodil, vieš. Ja to mám stále. Kolik mám tých procent? 300... No. 316% mám teďka. A to druhé to je za Franz Efram, že? Áno. A vieš mi poslať aj friend request? Ja ťa mám medzi priateľmi. A ja ťa nemám. Si nevidel. No. Odeberem si ťa. Ahoj. Nie, že čakám, kým dáva tam tá... Pani. Už mu prošla. Bože, ja si ho mutnu. Už? Počkej, friends. Hej, už ťa vidím. Čau. Ale že Žefrana, pozbyť. Čo, som posielal pozvánku. No, až teď mi to prišlo. Ok, už musím počiť, čaute. Ahoj. Dobre, toto denní odměna, blablabla, hotovo, nazar. Tak co zkoumáš za další tank? Já už teďka zkoumám poslední a pak jdu na trojkové už. Zapnout boosty, já teraz som, skúšam, ja by som ja rád mal trojkové, len prostě musím vyskúmať ďalšie dva kokoty, aby som mohol kúpiť trojkový tír. 2604 bodov na H1 Tigra. Nie, treba... A potom pôjdem asi skúmať... 10 000 bodov na Shermana a... Potom pôjdem skúmať háčkového. A 5000 bodov na Stewarta. A ja mám 13 000 bodov na další štúk a potom pôjdem na ten Wirbelwind. Môžem to z tohoto kokota síce, Lokutusa. Ten Wirbelwind je dobrá vec. Je, to ťa to rozseká všechno, ten pancíř to jenom odloupe od tebe. Čiže potrebujem 14... 15 800. A môžem pokročiť konečne do trojkového týru. Ja 13 000. Kde mám také ako M24 čafy, šerme dvojku, alebo... Čo to tak dlho trvá? Game mode change by squad leader. What? Nepřipraven. Úplne si squad leader. Připraven. Šup, hotovo. Všeliv je nepřipraven. Ja mám dvě protiletadlovky. Mám ten 37 mm SDKFZ. A ja mám dva medium tanky a jeden tank Hunter a som spokojný ako šapot chrastovačo. Ja mám také medium tanky. Uvidíme, jak to budeme viacej kilov, hej? Zás, šerife, zase začínáš? No? Ty si musíš furt honiť péro, že, nad tím? Nie, iba Igo. Však so skillím si dávame noc to preteky. Veci za kily. To mě nezajímá. Ale počkej, ideme... Tanky? Normálne, bitvy. Obednú. Pozorne zjednodušené bitvy, no. Doufám, že padne Kursk, ten je hodne dobrý. Plohotrvá, preto ma to zaskočilo. Neviem prečo. Doufám, že napadne Kursk, ten je dobrý. Nestačí hocičo, okrem tých pojebaných pušných map. Tak jedna tam je dobrá. Ktorá? Jak si tam v té dolině a všude jsou kolem tebe kopce, oni si jíždí dolů, ty můžeš střílet do břicha aspoň. Ty ta piča, kde potom jeden bombardér preletí okolo a sadí bomby a rozjebe ti celý sklad. To asi těžko, protože... Japonsko, to jsem ještě nehrál. Ani já. Ale na některých to těch mapách jsou ty letadla bugnuté. Aký máme tír? 37. Ano. Dobré. Na stvál som si vyhádzal štvorkový. Štvorky za preč, kde som mal 37. O, ja mám 37 totiž. To je taký. Ja tam mám 3x37 a 1x30. Takže ten štuk říkáš je dobrý? Docela? Také. Spredu ťa... Co? Spredu ťa prebije každý.
Fakt, tento mám... No ja ho vyskúšim hnedka. Čak ho vidíš. Ja, ty máš tu 105 mm hufnicu? Jo. To letí strašne pomalu, že to letí. Ale kurva, jak to mám na hlas. To je jedna vec a ďalšia vec, so Shermanom bijem týchto štugov ako... Ako keby, že ich nevidím. So starým. Nepotrebujem ani tú M4, čo mám. To je pomalé toto. Tu bije pomalé? Je to štukatér. Tento Wolverine je pomalý oproti. Do prdele a už idou. Pomalé pokiaľ mi... Piči zase spod kopca musia vylízať. Jo. Piče, a už to do mne buší. Vítaj, zmrdé. Jasné, že ho netrafíš, lebo sa hýbeš. On sa hýbe. Proste zameríš na ňo, ale netrafíš ho. To sú aj tanky pojebané. Keď sa k ním dostanem, budem ich dávať na jednu ranu. Neprostrelili mi ešte, tak mám šťastí. Tam máš, jeden mŕtvý. No nabiješ ešte dneska. Šerife, dáš to tam? No nie, lebo mi odjebali motor. A už som mŕtvý, áno, ďakujem. O, boti proste. Na dve rany rozjebu tam, ktorý nemôžeš rozjebať na jednu ranu. Kryte mi, když tak z té pravé strany, ja sa tady budu zamestnávať, jestli to vydržím. Keby som si zobral Shermana na nich, nie, berem si ešte znova M10. Idem ich poriešiť kokotou. Co? Počka, nemá ani kulas, že jo? To prdele! Aj sa rozhýbeš. To si... Máš tu... je tu M4. Wolverine, ktorý tu sedí a strieľa po tebe. S gulometom. Ja nemôžu, pretože mi zasáhli strelce, víš? Ale ten Sherman, ten Wolverine, čo tam strieľal po tebe, si to bral nejak osobne asi. No. Ja Adamanta asi dostanu. Strieľal gulometom do teba, debil. To tento žobrák. Ty prečo po mne strieľaš? Čo si sa... Dojebal, vole? Čo to máme za tým kototou? Ty čo, oni mi trefili motor, sem pomaly jak šnek. A zas z tamtej pravej strany, no. Ešte raz po mne vystrel, ty kokot. Ešte raz to skús. Píčo, ti nám taký report a ešte matka nespozná. Aha. Inu. Japonci. Jej, to bude padať, nie? To sú plechovky. Aha. To ide na ranu, vole. Budu... Japonci, keby si chcel vedieť. Budu dôverovať svému... Čepi, nie sú Japonci. Sú, to sú ukradnuté japonské tanky. To sú ukradnuté americké tanky, ide však. Keď sa chceš o tom hádať? Japonci ukradujú. Kill assist? How the fuck? Však to mal zdochnúť na ranu, vole. Vole, prečo zase všetci spawnili ty vole na druhej strane mapy? OK. My sa tam ja dopozím. Mám super úžasný, super rýchly tank. Na to, že to je stíhač. Udrži... Hej, hoši, točte tam jeden, choďte na druhú stranu, prosím. Sa pozrite, jak nás tam obsadzujú, tam idú dve grupy. Idem. Ja kým sa tam doplazím, ty vole. Však je ich tam dosť dopíči, že to nebude. Čo máme za kokotov, vole? Pancer 4, Pancer 2. Dve štvorky, vole. 2x4 F2. A nič čo nestrieľa. Čo to je za priblblý tank? Mám na 4. Ja, ten štuk není špatný, to prostřelí normálně, i když to nemá průraznost, tak na to, že to je 105, to prostřelí ten pancíř, to on vybuchne. Konečně Sherman M4, někdo kdo má rozum, vole. Píče, proč mi museli trefit zrovna motor? A mě vždy vyradil motor jako prvý. To robí boti večně. Dobré otočka. Ako? Tak to... Co? Jen tak proste ze spavnu, plesk. Aha.
Boti. Pekné, pekné to je. To robia boti. Extrémne presná strelba aj ponad kopce, vole. On ti dá proste padáčika aj do veže, ty vole, dovnútra. Mne to minule tak urobili, ty kokot. Padáčika mi dali do veže. Lebo Wolverine ako najľahšie zničíš, takže mu trafíš dovnútra do veže. A mi dal proste padáčika. Tam máš Target Destroyed. Ja neviem, kam letím, bol. Jaj! Ty po mne strieľaš, vážne? Ja ti to opetujem, neboj sa. Tam máš critical. Jasné, ja mu vynokujem celú postavátku, ale on vystrelí po mne. What? To čo bolo, počítačom riadené? Bez tak. Hej kámo, ale bez posádky. A on ma zničí, ty vole. What? Jo, som to tam zakrkoval. Pán Saladin. To kolik chce tých rán? Musíme sa stiahnuť. Sorry, že som zničil jednu stranu. No. Celú sám. No, ja mne trval 20 sekúnd, kým som sa respawnul, vieš. Tak sorry, tiež. What the fuck? Kurva, ja tu iné drifty hačím. Mňa od toho plotu odrazilo do baráku, to buď mám strašné pingy, alebo tá hra je nejaká dopičená dneska, vole zase. Už je toto vypieskané. Je dobré, že nám to tie body aspoň... Keď máš poškodený tank, tak tam tie one, tam tie kladivka si upravíš. Jo. Tie komunistické značky, čo sú tak vo vzduchu. Áno. Áno, tým si opravíš na komplet. Ja pôjdu se skelím dopředu, asi. Ne, počkej, dole vám můžeme jít, tam je to docela lehké vybombit, protože oni tam jdou spoza kopca. To bys mi podal, že to je moc lehké, ale dobré. Až na to, že po nás střílí zprava. Dobr. Až to, že právě, že pancer štvorka tu len tak zadymila predo mnou, ale v pohodě. A páče, zatím mediu heavy. Je aj cink? Tu som mrtvý. A cink? Ty jsi mrtvý? Aha. A cink cink? OK, tak to nechápem. Akom... Do piče, to fakt mám rád tohle. Nikto mi zničí tank. On ma prerazil cez ten najtvrdší armor? To čím strelil, ty kokot? Armor, ktorý na tomto týre by nemal byť prerazil. Hej, to je... How the fuck? Tam stojíš rovná vrchu kopca. Ta 105 se strašně pomalu dobíjí. Áno, preto niekto nejazdí. A preto je to artrilli jasne, alebo niečo podobné. Není. Máš tebečko s veľkým kanónom. Cink! Aha, tu sú cingačiky. Medeš cingať, tak tam máš, vrátim ti to. Ja mu taký jednu cingnu asi teďka. Tak a má to. Ja když vystřelím, tak väčšinou ich zničím. Dobre, jdem... Jo, oni jdou zezadu. Oni mi rozjebali pás, ty kokos. Hnaciu jednotku na levej strane. To sú zmrdí, vole. Už sa nedokážem v plnej rýchlosti otáčať, aké tak robím drifty, jak starý. Oni. Skelly to tam zvládne. No Skelly bude mať naviac skillov zase, samozrejme. A hovno, nie? Mám 14. Pancer štvorka F2, ty vole, ktorý... Strieľ po nich ako kokot a nič im nerobil, ty vole. Nechápem. Ako, mi povedz, ako to ten týpek dokáže robiť. On tam sedel, strieľal a nezabil ani jedného. My tam prídeme, vyhlušíme všetko. Ako fakt nechápem. Áno, ešte koľko? Cingin, áno, áno. A nič. Namáš. Idem ja na druhú stranu obsadzovať. Urobil som z... Zdela metlu, vole. Zleva jdou, jo, když tak. Nevrav. Asi som dostal 15 ram práve, ty vole, z dvoch strán. Cingam tu je kochu uprostred ničo. Tam nepojď sa za koľko mu vykadať. To je nezničiteľné pre nich, vole. Ja tu stojím, opravujem sa, vole, a oni strieľajú do mňa. Ale som pičil, lebo mi motor roztrali, by dobre vyskakujem. Na cenu.
Ale neklopte do piči. Áno, som doma. Berem starého Shermana. A to isté dielo je to rýchlejšie a rýchlejšie to prebíja aj všetko. My to vysvetlili ku koncu. Aj do piče, lebo nejaký celodník sa tu postaví do stredu. Keď ja som tam prejsť. Do piče, to co sa stalo? Keby si dostal headshot? Ale hovno. Bolo jeho prestrelím skrz na skrz. S týmto Shermanom. Ale on mňa prestrelí skoro na skrz. Lebo nemám armor oproti. Štvorke. Do piči, čo je? Ta textúra pojebaná. Ja mám poškodených posadkárov a mierne poškodenú prevodovku. Ináč aj posadkárov ti to opravuje. Hej? Mhm. Oni to doplní skoro do plná tam. My, aby sme si obnovili tie modré body, musíme zajít do toho kruhu, že? Kruhu? Neopravíš ty modré body vždy. Ty modré body neopravíš. Co? Jasne, přes barák, kde mi nemohu vidieť. Hej, tak. No, lebo tie baráky sa dajú prestreliť. No, ale přes kopec ešte k tomu, chápeš? No, bot. Kebyže to je hráč, tak je to cheater, ale to je bot proste. To buď pochopíš, alebo nepochopíš. Ó, fakt, mne to pravilo všetky. Dobre, môžem ísť do stredu boja. Čo ty žebrák? To si jak cinkol. Činu dvojka, aha, pozor, toto už má väčší armor. A je to presnejšie, že vraj, ty vole. Koko to má jaké dielo? Mhm. To je čo, námorné dielo na kolesách? Jo. A sú kurva rýchli. Jo. Pane Saladine, držíme lajnu. Bum. Ja jdu mezi vás. Budeme lajnovať všichni tady. What? Druhú stranu rozmajú tu. Tak to povraždím, bežte na druhú stranu. Na jednu ranu, tam máš sprchu. Cez celú posádku a do nábojov. Ideme na druhú stranu. Idem, len čo chceš od tohoto tanku, vole? Počkej, tam jdu ešte ďalší. Ježišmarja. Radek CZ se ptá, jestli si může s námi zahrát. Může. Můžeš se k nám připojit. Ty to streamuješ, Paže? No, celou dobu. Taky to fail. To není fail, když... Chalani, kurva, to zabijte. Ty vole, ako já se na to jebem. Já vím, že tam nemám armorákov na M4, ale prostě, že má vančatně cez budovu. Tež to tak mám. To piče, ja hořím. Aha. Pozorám, že robíš zaháza, tým alebo sa rovno katapultuj. Ty vole, my zdochneme na to, že proste nezabijeme 3 tanky, ty kokot. Ja polovica našeho týmu robí nič. Tam je vrak. No práve. Bum. A jakým sa niekde otočím? Lebo som... No, hurá. Požár vozidla. Tak si pozor, to ječko nespravilo nič. Hm. Jako na blízku je ten Štuk dobrý hodně. No lebo Štuk bylo vozidlo designované na blízku. To není dělo strelecký tank alebo tanka jako taky. Všetci tu do sebe vrážíme, jasné, OK. Preto běhám dookola. A čakám, kedy mi někdo zajebe, vole, z boku. Že buď to vycinkám, alebo zdochnem. Tak. Taky střílí na to samého, sakra. Nic no. Ou! Oh. Aha, M4 tam ide, no, tak to sa pozrieme. Ty vole, další. To je tank, čo mi môže robiť tank? Hej, ten Radek, dúfam, že sa prídá na Discord a dúfam, že bude komunikovať. Jo, Radku, přidej sa na Discord, je tam odkaz, jo? A sme v rúmce. Nie sme v rúmce, sme vo vstupnej miestnosti. No. Ale je to rúmka. Čefi, áno, dostanem 5 krát od neho, až potom vybuchne. Ako? Proste Čefi. Aj tam posrané.
cingali ma a zdochol som, dobre. Ale som mŕtvy, ešte im pošlem artilériu. No víte, mňa vycinkali. Rado práve zdochol. Lebo mi zabili mi on len postupné strolca. Zase sem chcipnú, ty vole! Jak to, že mu dávam iba critical hit, vole, priamo na telo? Nechápem. To asi nemá cenu se, tyjo. Jeden dole? To asi ne, no. Zabil jedného. Čo? Nabíjaj, nabíjaj, nabíjaj. Ako to, že ma vanšatujú? Proška. Prdele! Nechápem, ako ma vanšatujú, ty smrdí, vole. To všetko záleží. Haló, haló? Čus. To je Radek CZ Gamer? Áno. Áno, tak vítej mezi nama. A dostaneme holú piču. Ja som dostal 300% bonus. Áno, a ja 300. Kurva. 300. Práte to znova, nebo to už nepráte? Ako mi to čo, asi... bedničky? No. A nemôžem dať letadlový bedničky. Ja by som išiel za letadlové bedničky. Púdne. Môžeme, môžeme. Ale prosím ťa. Ja jednou si zahraj s náma. Ale tož... Bože, máš môj tír, ale nemám lietadla. Ja už mám aj lietadla, aj lode, aj všechno. Ja idem proste z lietadla. Ja som za. Tam mám Američanov, že? Áno, Američanov. No. A jak sa voláš? Počkej. Takže... Tak jak aviácia, si na onom... Tam jak si na Discorde, či ako? Ja. Radek Kool CZ. Radek... Jako? C-O-O-L. C-O-O-L. A veľký CZ. Áno. A co tam som vzal, tohle co chcete? Radek... Ja som 37. Asi poďme 37. Ukazujem mi si... Letadla, ja bych dal třeba 9-7. No, to vieš. No, tak to si zapol toto, nie? Poslal som ti žádost. Nemá taký tír. Jo no. Máš tam pozvanie. Kebyže máme vysoké tíry, tak hráme na vysokých tírov, nie na tých. Přesne, přesne, přesne. Ne, ono to tam asi ani nejde, ja neviem. Kde vidieť ty BRK, na ktorý to je? Máš malé číslo potom, nie? Ja mám 27. Ja je u letadla totiž nevidím, víš? 27 si pojď. Ja mám... Jaký sú? Bombardery, keď si vyjebem, tak mám 27. Najvyššie. Ja sa musím trošku sniž, tišiť. Ja si musím bombardery poslať na dovolenku. Jaj, tak. Mám 27. A 5-3 nechcete třeba, jo? Nie. Ja mám nejvyšší je 27, no. Čo ich budem mávať? A jako 3-7 nechcete? Nebo 4-0? Nie, 27. To ani ne. Niekto hrá za Japonca, že? Kto vymýšľa. Co? Hrozné. No, lebo by si to mal 0 a podobne. A no, tak ako Japoncem mám taký 6-0, jestli chceš jednoho. Nie, nechcem jednoho. Ja neviem, aký tam je PR-ko. Na tie letadla. My sme 2-7, čiže Buffalo, P-400 a podobne. Ale tej bombardér, aký tam budou? Jako, jestli to je jak u tanku, 2-7 až 3-7? A nebo no, jak? A na čo tam bude, na čo tankovať? To je 2-2-2-2-2-2-2. Ale od jakého, do jakého VR-ka to je? Vem si, že u tanku máš od 2-7 do 3-7 stroje, od 4-0 do 5-0. Áno, to máš aj u lietadiel. Od 2-7 po 3-7. Bedničky sú vždy tak. Takže 3-7. Max, áno. Potom máš 4. Dupe. Je to se zhod. Fascinating. Dáme si 300% peniaze, to mi hodne pomôže teraz. Dávaj, to je ti k ničomu. Aha. S mojím krachovacím rozpočtom mi to je na všetko. Taky jsem přifukol 300 tisíc a už mám 228, jsem si koupil tank. Já mám 36 tisíc, já jsem měl před chvilkou milion a už mám... Já mám 46 tisíc ještě něco. Keď kupuješ dva liet, jeden bombardér, kolik mám ty leta delta? Stačí jedno. Jedno, dvě, tři. Já mám 5. A budem používat maximálně jedno. Dva. Já mám 5. Tak já mám ty 3-7. Já mám 1. Já budem mít tak s 2-3 kouli, ta loba má najviac zbraní, takže... Fuck off. Já jsem taky ready. Nebo že bych vzal
ruskýho toho premiáčka. Počkaj, ty dúfam nemáš toho malého zmrdá, čo je, čo vyzerá ako zo škatulky a má to asi 400 diel na sebe. Jako, počkaj, co myslíš? Neviem, jak sa to volá, ty vole, je to ruské, počkaj. Áno. Jak to myslíš? Dobre, takže potrebujú si Hawka a bombardéry. Aviáciu. Co myslíš? Není to premiak, ale volá sa to... Jaj, to je tá... I-16 posraná. I-16 je... Nie, to je... To má iba dva delá. Proste to zapnete. No, však čakám, kedy si... Minule som to... Minule som... Počkaj, nie Rusov, čo si sa posral. Ale co myslíš, bracho? Už to niekto zapne? Minule som to stretol, aj si vie, ak sa to volá. Minule som to práve stretol v multiplayeri a bol to, ty vole. Ty si myslel, že ti to nič neurobí, lebo to je niečo malinké, ale malo to viacej diel ako krydiel, takže. Ja som mutisu, ten bude najlepší na to. 37. P40. Ja mám P36. Ja mám ty. Ja mám Buffalo. Ja mám Buffalo, lebo nemám iné. Ja mám Tisma. Však Buffalo je 3-7 bola. Nie, ty máš tu 2-7, hej. Ešte stále. No však to je dobrý stroj. Na tom stroji som dal toľko 100 kg ako na P40. Lítame vedľa sebe všichni? Dáme si, dáme formácii. Co máte na těch svých, počkej, ještě to zrušíš na chvilku. Já se ještě musím kouknout, co tam za kanóny nastavený. Vlastně ty nejlepší, co tam můžeš mít, tam hoď a je to vyřešené. Mám 2.37, 2.20 a... Zapni to. To čo lítáš s tankom? No. A tam můžu mít i 45, ale ty nejsou tak dobrý proti letadlům. Uvedom si, že jak máš bombardér, ten nepoužiješ. I když vlastně můžu, já nemám bombardér, to je stíhač. A mám jsem si toho fukevlo, který měl 6 a tak to už je jedno. Konečně, okay, no. Konečně. Začal jít až? Za Rusaka. On má Němců. Ne. On je rovnou Rusov za paty. Ale mal tam aj Němců. Nedal nejakou Rusko bestii bez tak. Hej, to bude zase nejaký preraz. Malý stíhač, ktorý má 50 díl na sebe. Nie, lebo proste... Lebo proste ruská spôsobnosť, ktorá to vyvíja, tak ruské stroje budú OP v tejto hre. Klasika. Jestli to nebudú moc zase, tak vás si volá. IL-2 Sturnikov. Jasné. Najlepšia stíhačka na svete. Proste Putin nařídil, že... Ve War Thunderu budou OP ruské stroje. A basta. To zařídil pan Schneider. Schneider. A ty co mu na to kývol, vole. Zjednodušený nebo reálky? Bože, vedeníme bedničky. Nie. Však no, jo, ale jako... To nie sú bedničky, to sú normálne bitky. Jestli mám brat přepadovou nebo... Počkej, ty stál bedny, ne? To no, sú normálne bedničky. To sú normálne bitky, vole. Ne, to jsou bedničky. Jsou to bedny. Ano, jo. A proč se například my nemůžeme utočit, my musíme brát děk taky cínači. Lebo? Poši, tak co máte za stroje? P30. Pozri se na seba. No, já jsem ještě někdo. Americká nátera. Já mám P36A. Já mám 5 kanonů vepředu. 1 kanon vzadu. Komu se to snažíš prodat? Tam těm bombardérům. To vyváže bez zahraničí. Mhm, asi jo. Já mu vyvezím, ale tak několik 12... Ale já nevím, to bych kanonu mezi oči. Zmatí celý tým, my se nepočkáme, až spadne druhá várka. No, lebo prostě logika... Já s tím pomalinký. Já si tady zůstanu a počkám, až se spadne druhá tuto, várka. Tuto je dočko pri mě napravo. Dole. Jo, tak ten je na tom nejvíc. I když počkej, mi se nejde tady nic ničit, tak to je koto. To je to tady koto. Máš to friendly fire. I když ne, počkej. I to dočko má nějakou výzbroj. Však dočko je Němec, vole. Celkom dobrý.
Jo, ale spíš to typu, že jako bombardér, ne? Dornier 17? Bombardér tu nemůžeš použít, jo, dobré. Pojďme asi dobíjat ty... Kdybyže se tu dá bombardér použít, tak... Ještě objevili nový nepřátelé. Woo! Jeden přelet, jeden bombardér dole. Já jdu dolů na ty bombardéry. Kdybyže se to dají bombardéry použít, tak už mám Lexiho, ty vole, alebo Mitchella. To byl pěkný přelet. Já mám do toho kecát, ale tady to je zatím nuda. No šokým se dotrapení to... Strašně daleko a mě se tam nechce lítat. Tak počkej si, oni jsou za chvilku. A zase tam zase letíme celý tým, tak to mrdá. Vole, bedničky. To bedničky prostě, když, že čekáš. Ty dostaneš, i když nic neuděláš. Neboj se, přijde, keď přijde 5 skupin naraz, tak... No, tak to, to bude zápas. Všetci poserú a nikto nič nebude robiť, lebo každý bude utočiť na jeden tento. Všetci budú plakať prostě, ako vždy. Ja půjdu ze Skellim, když tak. Stávam vzadu, lebo že milión ľudí sa tam vybe. Práve. Oni sú tam tí vole opečkové stroje, všetci. Ako počkej, okrem tej P38. Niekto tam lieta s píšutrom, ale dobre. Tady není píšuter. A jo, není. Je. P38 je píšuter. To je Lightning. P38. Ty vole, přetížení 20G. Piče, hovno vidím. Shit. A výborně, nepřátelé na druhé straně, na ty jsem čekal. Zahajuje. Kultur, najdeme na nich. Pobej, zapínám dým, aby jsme se nezrazili. Jaké má tady? Já mám bílý. Clown Oleg se na nás dívá, hello. Já mám modrý. Radek, jsem pravou... Já mám ruskou vlajku, skvělá práce. Ne. Bílá, červená, bílá, ne. To by musela být ještě modrá. Já mám modrý. No. No, jsem do něho vletěl kvůli tomu, že... Neřešit, no. Prostě se mi chtělo. Aby jsme měli výhled. Jo, přesně, my divujem. Ne, my prostě jedním přeletem dokážeme zničit to letadlo. Jako já nemáte Russian armor. Já ti povím jednu věc. Já to divnem, vyrovnám jich výšku a rozsekám jich odzadu. V pohodě. Já to přitom dive většinou zničím, protože já většinu trefím jako pilota. My nemáme Stalinium vpředu, víš? Jo, Stalinium tam není. Stalinium? Já trvám. No však ty máš Stalinium, lebo jsi ruský stroj. To je... Nechápem, proč je Buffalo tak super rychle, ty vole. No sice chápem, lebo je to námorný stroj. Aby si tam mohl vyprcat ty torpeda. Ty zase nevím, čo trepeš za blbosti, ale dobře. Však já vím, však já jsem teďka kesnu první věc, co mi napadla. No jo. Ty, já bych si dal ještě. Vážně? Já bych si dal kafe normálně ještě. A jmenuji, čím víc kafe, čím víc cukru, tím víc mi jebe, všim si. Dobře, dobře. Další, otočte to. Tak toč? Tak ne. Kolky letadě, no ty jsme 4. Však a ostatok týmu jede. Uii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 i
fungovalo. Pohoda, jeden přelet, minus dva bombardéry. To jsou Wellingtony debilné, aha. Dal by si si steak Wellington, já bych si ho dal. Nevím, co to bylo, ale už je to dole. Můžeme tu... To zbrojené z každé strany, takže to smrdí Wellingtonom. Počkej, tady nemůžeš se střelit ty piloty, počkej. Blesk, nic, no, škoda. Kamo, čo hulíš a já chcem. To je v píči toto. Počkej, co? Poplo to napadá, když jsem nestřelil. Je to normálně napísané i v nějaké komenci, krasavec. Jo. Mm. Morešek, já jsem nejpomalejší z vás, už mě to sere. A vidíš, kde jsem já?
Počkej, ty si za mnou. Pozri sa za seba. Pozri sa za seba na ľavo. A však ty máš lepší stroj než ja, ne? Vážne? Odkedy? Ja mám 1.7 toto, co teďka letí. No toto je 2.3. Piče, 10 km, to je daleko jak kokot. Je zbraní, to je tak všetko. A preto je ťažký jak hovado, preto je tak pomalý. Nepočkám, oni mi intenne zabijú. No, tak nemáš dostatek Stalinia. No, čo čakáš? Á, ďalší nemací. Jdem, točíme. Šerif, jdem spolu. Ne, počkej, to sú pozemní cíle. Ne, ja nemám bomby, takže ja môžem ísť do piči. Avenger. Jadu na tie pozemní cíle. Ak máš bomby, to choď. No, ja mám 50-kové kulomety, takže... Ty máš 50, co máš? Čo máš za lietadlo, ty vole? Lietajúci tank? No však 50 kulomet americký, 12,7 mm. 50 kaliber, myslím. Aha. Kdybych měl 50, ty ho tak vystřelím a křídlo mi uletí. Ja si myslím, že tam by ti odletelo všetko. Houfnice, no to... Ty si vystrelil pred seba, lietadlo zostali stať. Počkej, jak to, že nám tam bombardujú? Ja myslím, že by to bolo ešte lietadlo. To by sa už ani troskou nedalo nazvať. Pri tej rýchlosti toho náboja to by ostalo v hlavni a rozjebalo by to všetko robo. Kto tu má rakety? Ja nemám ešte ani jeden kill, lebo poslúcham debilné rozkazy asi samozrejme. Tak neposlúchaj! Ja mám jeden. Ja mám snáď asistenciu iba, ty bude. Hej, asistenciu mám. Za koko to dneska? Piče, to sem tak líznul, jenom oca sem o zem, tyjo. Naštěstí sa nic nestalo. Poslední tremor. Dobrý. Nebo ještě ne? Ještě tam jeden. Kde? Pod náma. Další hofnice. Další jsou na druhé straně pozemní. Tak máte malou silou. Hotovo. Na druhé straně máš celou grupu, Radku. Ano. Já nevidím. Napravo do mňa... Na ty bombardéry, co jsou nalevo a letí tam sami, jo? Šerif, jdeš se mnou? Až je napravo. No já tam můžu letět, ale či tam doletím. Jinak, Clown Oleg, jestli bys... Dneska jsem nějaký extrémně pomalý, takže... Kdyby jsi chtěl k nám připojit, tak stačí říct a můžeš přijít na Discord. To už asi nemůže, ne, když jsme štěl. Může, můžeme si to zvýšit na divizi, už já to zapomněl dala. A to ještě nás tak nehodí, jde pro cykla. Mám za to teda. Únik oleja. Aspoň lepší divy. Hoďme a každý uvidí. Jo, no, zkus... No, když se ti zastaví motor, tak se budeš strašně šedovat. Bez jednodušených na olej ne. Ej, můžeš. Aj na olej, aj na benzín, ano, můžeš. Bez jednoduchého, no možná na bez. Jo, hrám to prvýkrát. Prvýkrát sa mi zastavil motor, keď som išiel na Buffalo. Ach bože, hej, vy dva k sebe patříte, vy by ste sa hádali furt o nejaké krvavine. Jasne. Za nám tie stroje. Vážne, teď sem tam byl. Skelly, točím to k tobie. Ja idem pred tie bombardéry raketama, to bude lepšie. Klan Oleg píše, že má stejné BR-ko, že by se k nám mohl připojit. Já si tu tak lítám. Já začínám klesat, lebo ty 2 km výšky jsou naozaj stupidné dneska.
som rýchlosť nabral. Sú to bombardéry nebo stíhači? To je Wellington, to je bombardér. Avengery. To takže... je stíhač. Ha, trefnu sa vo raketou, blbá. Lucky bastard. Keby že to nie bot. Ďalší zničený. Ty vole, ty padajú na jednu gulku, to čo je za sračku. Ja som bol spod nimi. Ja po nimi nemôžem strieľať. Zapneš tie klapky už, kurva. To čo ma sundalo práve? Ako zo spodu, áno. Avenger má gulomet iba z vrchu. A on ma jebol zo spodu. What? Tak to mi ako logicky vysvetlite. Keď Avenger ako taký má zbrane spredu, zo zadu, ktoré mieria rovnomer, vodorovne až do výšky. Nechcú strašiť, ale oni... Môže strieľať pod seba. Ale oni proleteli. Najdalší. Avenger nemá zo spodu zbrane. No nič, to je napíču letadlo. A iba torpedo maximálne, alebo bomby. To bolo úplne náhodno. Americké stroje poznám. Čiže olivy jebaný. Erom na ty pozemní cíle. Aha, no tak to už bude väčšia výzva. Poďme do nich. A som kúsok od letiska, takže neviem. Ten unikole... Nemám 4 kilo, vidíš to. Jen takový dotaz, unikole se nějak nespraví sám, že jo? Nie. Buď pristaneš, alebo vyskočíš, no. Vyber si. Okej. Okay. Jeru na ty pozemní cíle, co tam jsou, vy se postali to ty veling. A já mám právě, mě rozjíbali motor na cucky, takže já těž musím vyskakovat. To jsou si 4 kilo, já jsem posledný. A zobrem si Buffalo, to aby fiskali mě plakal. To isté Buffalo, čo má on. A shodím z neho bomby rovno, nech som 4x rýchlejší. Tak je zhoď na tie húfnice. Ako to trápi nejaké húfnice, vole. No akože nám ostreľujú základnu, že jo? No však ty si bombardér, nie? Ja nejsem bombardér, ja som stíhač. A zničíš je, nebo ti zahvíli? Áno, zničím je. A za chvíľučku mi asi zhoří motor, pretože mám teplotu 102. Tak vyskoč a doletíš tam hneď, lebo si asi tak 5 metrov od letiska. Nie, on je 5 metrov od letiska a nechce vyskočiť z toho lietadla. No, proste. To bojí vyššie. To mi napadlo, že sa bože patíšo? To sa bude platiť zbytečne. Oj, no tak zaplatí koľko? 150 či koľko za stroj? Bojí? Ja už som zabudol, jak to Buffalo je pomalé, to základné. Myslíte, že ráme 100% nebo že no? Saladin, som pod tebou. S tým istým šrotom, čo máš ty. No ty už tam si, ty už to vystřílíš, ne, když tam si. Ty máš veľké ty, ja nemám veľké ty. Ja mám Buffalo. Ale je to ten istý battle rating. 27. To je ten základný veľký, no. Ten istý šmejt s jedným väčším dielom, no. Wellingtony Dority. Vás milujem, jeden kill. Že je priz... Štetka, druhý kill. Ten clown Oleg, co je teďka na streamu, že přijde za 20 minút zhruba. Horím, ztratil som krídlo a ešte som si dal kill. To si dovolte, vole. Neviem, čo mi letelo, ale... Pičo, au! Vôbec neviem vyrovnávať, vôbec neviem. Žipri sa ide najíst a vysrať a je to ďalší Slovák. Proč ste vy Slováci tak sprostí? Hlavne, že ty si nie sprostý, vole. Ja som není kompletný, to je rozdíl.
Slavo dole? Tak to. Dobre, berem si tý sedničku. Kde je ten poslední? Pod tebou přímo. Kde? Mám tam ja doletieť s Buffalom? S československými krížami na boku? Tyko, to tam hoši máte dve. To je trošku drsnější, no, tam co letí. Ty tady, tak já si beru ty pozemáky a ty letadla, nebo ty tady... Já si sbírám pozemáky vždycky. Tak klidně tam leť. Já mám pomalejší letadlo než ty. No tak Valtke, ty si krutě rychle. Já mám ten, tu P36. No, píšu to. Vylepšená verzia píšutra. Jo no. Dá se říct. Letící šuter? Jo, letící šuter, ano. Tyjo, 14 km daleko, no, tak. A další skupina, Avengery. Ty jsou easy. Mám velink tady, 3 km. Já letím směr Avengery. Jeden kill. Tak ještě tak dva a budeš mít multikill. Hej, víte, co by se mohli někdy zahrát? Unreal Tournament. To je taká popičovka. Ty, to je legenda. Žlem to. To už radšej Quake'a. No, to je taky dobrá. Unreal Tournament ma nikdy nejak nebral. Já se zatím přebiju. Čím si dáváš přebijaně? Erko, párkrát ho zmačky, on ti to naskočí. To máš jako v Tarkově, víš, jako zahodíš za sobou. Ano, munice došla. Tududumtum. Co se dělá to na fyzky přepěr? Počkej, nabíjá. Jednoduchý, hej. Myslím, to jsou jednoduchý. Uvidíme, no. Kdybyže jsou to realistické, tak to měli tam jak... Stačte to doleva, když tak, jo, někteří. Však jsou hladiny vlevo. Aha. No s týmto super rýchlym strom neviem, či tam doletím, ale... Ja som si dal... P40. To je double P-shooter. Znižím výšku trošku. Pičo, teď mi dojdou náboje, vážne. On mne rozstřílí na blízku. Čiže, kámo, končíš. Taránuju! Tak ne, no, protože dole se střelil. Ako jo. Ti mohli na Avengero dojít náboje? Já nemám Avenger. Já čo tam vidím, že se tam bijete s Avengerami, ale dobré. To jakože jo. Nevím, čo ty tam vidíš, že? Někde si stěžoval na únik oleje, já mám s obou dvou. To jsou další Avengery. A to mi děťa aj pomoct? Kto je tam? Zefran. Na lavou do mňa. Už tam letím. No však aj ja, už asi hodinu. S týmto strojom. Je roztrháš ich aj sám? No, v zubách ich roztrhám. Roztrhám, ale musím tam doletieť najprv. A co to je? Možná zase naskočí po zemi, jo? Kto tak... si Wellingtony? Avengery. Avengery. Avengery? A tak to ich sám dám. Tak tam neletíme. Poďme to dáte. Im stačí urobiť Sonic Boom, vole, podletieť ich za spodu a strieľať ich a malé deti. Pokiaľ zase nezačítuje a nebude strieľať s gulometom, ktorý strieľa do výšky dole, pod seba. Že by urobil 360? Možno. No, mám tu Avengerov, poď. Pratku, trhej. Máte tam další skupinu. Jem, už idem pôjde. A možná skočí ta pozemní. Ještě. Já jsem se otočil na těch Avengerů.
Já ti jdu teda pomoct pro naše letiny. Rado, za koliko to budeš? No já jsem od tebe úplně stejně daleko jak ty Avengers, 4 kilometry. Ahoj Yoshi. Jsi zdal kill už nebo co? Ne, ale ujebali mi motor. Už horím. Jsi zajebal, kamo. Kokot na ruky. Jo však. To jsou taky Avengers. Ano, rád by som plachtil. Kdybyže mi neustrelili a krydlo, okej. Okay. Na nich treba velké ta vole. Berem toho rýchlo za obketa na nich. Do kundy! Priže padám. Á, ale ti tam Spitfire, ten ich sám vyrieši. Jo, no. Vyrazivní pilota. Á, nepříjem. To jsme jako tady, jako je... To jsem tu sám, jo, na ně, tak to je skvělý. Čo mám letiť k tebe? Já už tam letím. Hellcaton to lepšího. Já mám problém, že já ty Avengers nemůžu zestřelit. Nevím proč. A to mám protipancéřovou munici a zápalnou. Že by si zjistil univerzálku, pan Modrý? Já vkusil jej tam s univerzálkou a nikdy jsem neriešil malý padla. Ježiš, ne, mě došla munice. Já už jsem tam. Kolik tam ještě letadlo? 3, 4? Ještě dost, ale já žiju, já jenom čekám, až mi za 20 sekund dobil kanóny a za 30, za 40. Jeden dole. Assist mi to hodilo zrovna teď? Tak počkej, ale vy jste na druhé straně, oni nám jdou odtaď taky. Čekaj, já jdu za tebou. Koko, no, posraný vole. Dobrý, jak mám. Ale já jsem nevěděl o tom, že i boti vědí robit kamikadze. Tak to jsem fakt netušil. A z toho víš, od koho to mají? Jo. Učil se od rada. No já to dělám jenom, když už fakt není šance. Pozor, nubi se učí. Nubi robí kamikadze. Tichučko. Easy. Ten trošku už mám i únik paliva, ale dobrý, letí to furt. Pokud nestratíš krídlo alebo vrtulu, ako mne sa stalo posledne. Ten Avenger mi ustrelil všetky vrtuly. A nebo pilota, pokud ti nedá. Pilota mi nedal, ale ustrelilo mi listy na motore, čo to nepochopilo. A potom... on ešte jeden žije. Ano. Mně se rozpadá letadlo a vypadá to fakt vtipně. Už jsi ztratil hlavu, koď ještě? Ježiš, to jsou Wellingtony, já jdem na Wellingtony, ty vole, zvelt, vážně. Oh, a dal jsem si hned kill. Dobrý, uhasilo se mi palivo. Ne, počkej, mě... Hovno, já už nemám palivo! Tak to ne. Další zničený, dobré. Dobré, tak to už nemusím ani jít do hry snad. Další zničený, super. No, už máte. Ještě někde by tu mal být jeden šašek. Už je. Máte vyhrané. Ještě někde by tu malo být nějaký letadlo nebo něco. Ještě nám to nezratilo vítězstvo. Ještě tam je další skupina. Posledná vlna. To budou Wellingtony asi. Ano. Pizza, ten. Vůbec nemám toho Valketa jak Cheddar, ty vole. No. Ale letím, pohoda. Tak to je styl? Nemáš Cheddar, nejsi pilot. Zajímá, co se stane, když mám už teplotu oleje 203 stupňů. Můžeš na tom smažit. Za chvíli ti vypne motor. Ne, bez jednodušený. Hej, proč po mně furt střílí nějaký čurák? Hej, to je kokot, fakt. Aha, já mám klapky a proč jsem si říkám, proč letím tak pomalu. A máš to, hajzle. Mě nadlítá, ale já jsem do něho naletěl, má. Se s ním nebudu jebat. Mrdni do něho, zraz se s ním bude rád. Už se stalo. Mně to nic nestalo, já jsem měl píšutra, který mám zadarmo.
On měl nějakou vymakaný. On to třeba střelil, protože si měl toho píšutra, alebo se mu to nepáčilo, víš. A přitom je to jedno z nejlepších lidí. Tak, tu máš vodu. O to tam nemě musel, neoplatí ani letět. Jo no, zestřelíte jedno letadlo a hotovo. Jo, já tam ani nedoletím. Já si tam střem hlav. Já už jsem skoro tam a dostanem asi jednu kilometr, asi pemca vejpů. Já si dávám střemhlav, uvidíme kolik G vydrží. Prostě... Tohle už je vyhraný. Tam ani nestihnu doletět, ty 4 kilometry. Já ani dám výšku, ty krávo, prostě. Já do posledního sejmu od raketou. Já mám tak rozjebané lítadlo, že já výšku nedávám prostě. Uáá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 á
Záleží na čo máš vycvičenú tú posadku, vieš. Okay. Ale akože víc než 14 gemy to nedalo v tej rýchlosti, víš, už to nevytáhlo víc tú rýchlosť, ja sem padal fakt střemhlav. Pozri sa na mňa, jak letím. Vypadáva mi motor, dymím a moja smerovka sa rozhodla hádzať pravú ľavú, vole. Ja si idu uslať na vode. Ešte si tu. Bože, spočuj. Bad Joker 4. Motor, že. To. Docela easy hra, jako. Ke konci. Jo, to byla pohodička, easy jak nic. No bo sami šel hura 21 bombardérů nebo těch letadel, 14 těch pozemky. No bo sami šel hura štýl, tak se to dalo zahrať. Univerzální záloha a booster 300%. Mám to taky tak. Čiž na prachy. A kulomet jsem si udělal. Já nic. A za chviličku mám myčla. Ja som si urobil chladenie na P40 a ešte kúsok, aby mať P400. Tak co budete hrát, hoši? Mne... proti sobě, ne? 2v2. To tam je. Co? V tréningu. Co? V tréningu. No versus, nie? No. Chcete? Já to klidně založím. Můžeme to zkusit, jak to tam bude šlapat. Tak je dáme BR-ko. To co kdo má? Já mám 37 max. Já nejdem, dělej. Bože, Skali, nereptaj, pojď. Ale já nejdem letadlo. Pojď s nejlepším pilotem, vole. Ale však dáme všechno. A i tanky no, pojďme, neboj se. Proti stíhačka, ne? Ne, dobře. 37, vole. Já vemu to, co máte nejvíc. Max 37, ja si nemusím dávať 37, ja si zoberiem 27 najviac. Dobre, aby sa nepovedal. Takže max 37, ok. Nie, maximálne 27. Říkal si 37? 27. Môžem mať 37, ale zoberiem si 27, aby nereptali. No tak dáme 37, ale zapnúť na 37. No dobre, tak ja si beriem 37 tým pádom, aby som sa ti vyrovnal. Nech má niekto šancu. Ako... Do s kým hraje teda? Ak môžem vzít plán, tak by ses mi nevyrovnal. No lebo také vysoké týry nemám. A nám je to tak nejak jedno. Chcete reálky nebo zjednoduše? Zjednoduše ne asi. A Polsko ne, dáma. Prostě mě pozvěte. Bad Joker 4, klidně se k nám připoj. Tam pod videem je odkaz na náš Discord. A bude treba posilu. Jo, potřebujem posilu. Budu 3 na 2. 37 má. To budu 3 na 2 tým pádom. Keď sa pripojí ten jeden. Dáme to na hodinu. Co? Se posral na hodinu. Na hodinu, to asi těžko. Tak nejak dlho. Dáme to tak na 20-30 minut, aby sme dali ešte aj tanky, lebo ja potom už pojdem spať. Jo, a ja musím ísť vařiť obed. 25 minut. A potom dáme ešte tanky. Dáme omezený nasazení nebo neomezený? Neomezené. Veď je to tréning, takže to neber až tak tvrde pre niektorých aktuálnych hráčov. Čo myslím? No, ja sa neviem, či ťa vidím, alebo nevidím. Úplne. Tio, mohli sme dať 4-0, ale tak to už je jedno.
Ty ho nemáš čo vidieť v skupine, keďže on to lívol a zaklada hru. Aha. Tak opustíme všetci skupinu, nie? Áno. On keď bude pozrieť pozvonky, tak tak či tak opustíš skupinu. Tak. Ja vás asi nevidím, ale v přáteli. Co se jmenujete? Šerif 703. Jste ako všade. Ja ťa mám medzi priateľmi. Super, no, ja ťa nevidím. Pošleš mi to a ti môžu pozvať. Pošli mu priateľa, aby ťa vedel pozvať. Melu, ja mu napíšem správu, aby si vedel, ktorý som ja. Tak sa to zavieši, no? Taky, no. Pozvať do stretnutí, máš to tam. No, pošlete mi každej správu, ať vás pošli. Napíš. SHRIF 703. Kým ja ti napíšem tú správu, ty už ma trikrát pozveš. Lebo ja by som musel mať najprv tvoj nick, aby som ťa vedel, ne? Aby som ti vedel napísať správu. Som zvedal, tohle sme ešte nehrali, no. Bad Joker píše, že teďka nehraje. Bohužiaľ, tak a nepřijde. A pozrite ešte toho, pozrite ešte toho. Rada. Už sa koná. Čiže ja už tam sem, mne už to nabíha. Máš to. Nemec. Amigamik. Vážne? Tak kto s kým teda? No ja sa šerifem. Dobře, tak ja... Otázka, Saladin. Aký ty rídeš, keď máš nemc? Ja? Ty 37. No tam nejde víc než 37. Ja mám nejvíc 2-3. Aha. Zvládne. Jo, to se zvládne. Ale tým pádom si rozdělíme rumky. Ne. Ale čo? No, aby jsme se vedeli dohadovat. Ale jo. To si dělá, či tam si už dohadovat do pičilo. Teď máš stejně nasazení neomezený, tak proč? Jo, to neřeš. Vy budete lietať, ja budem na zemi. Sú za to nejaké expy nebo blbosti? Nie, toto je jedno číslo tréningu. Aha, tak nic, dobre. Aha, teta došla. Teta. Teta? A je to je dobrá teta? Bože môj, Rado, musíš všetko komentovať. No, jo. Že, pani teta, a ste dobrá. Ale, sorry, ja nic nemám. K tomu skoro. Tak si dejte změnit tým, ať hodím. No, ještě se změním. A vy si dejte, vyklikněte jednou na to změnit tým. Vedle připraven, dáš změnit tým. A chci komunistickou. Ale musíš být nepřipraven. Co? O čem hovoríte? No, udělá se dobře, no, ještě. Ten a dejte se ready. Počkej, ale šerif je slabý. Ne, musíš dát tu hvězdičku. No, a dejte se red. Ready. Máme všetci v ready, dobré. Uvidíme, jak dneska dopadne boj. Jakou dáme strategii. A já zase jdem ty vole za zpravu. Hrajem na cap nebo nehrajem na cap? No, když se to capne, tak to strašně rychle padá. Jdeme s tankami? Co? To jsou tanky. To nejsou len tanky, to jsou letadlo. Jo tak. OK, bro. To máme mixované, hej? Takže kdo komu dělá podporu? Aha, čiže já mám len lietadla. Tududum. Kdo? To je dobré, aspoň si zobereme oné protizdušnú obranu. No, zkusti to můžeš. No prdele, mám taky. Zkusti to můžeš. To je velké špatné. To ti rovno povím. Mitchell. Vy máte vážně jenom letadlo. Jo. To je špatný, já myslím. Je to velký špatný. Tak já pak vám kde jsou ti sráči, musíme vybombardovat. Záleží, to seš tady jenom. To seš jediný, co na pumu. Virblwind, no do prdele. Zkusí to, může. Jo. Bych tu předotěla jedna pizet. Kebo tam pristane tých 15 bomb, tak bude rád. A od koho?
za 3, 2, a no, ešte nie, prepočítal som. 3. Od koho? What the... Hotovo. Kunt. To hotovo. Párkrát som ťa trefil. Ja tie bomby vyhážem za pádu, možno niečo trafí. Máš ho? To si majte. No, nalitá moc kolmo, nevyhodí po mne. Ja som to vyhazal. Ale ty. Aha, no, říkám, OK. Že moc kolmo. Tak ty ideš s týmto, tak ja si berem toto. Ja začínam byť ako z toho bombarderu taký emmental troška. No lebo on interceptor. To je hybrid medzi stíhačkou a tankom, ty vole. To je špeciálne robené anti. Čau. To ťa vlastne trafil? No, bez tak. Co je haší? Vůbec nic. Jenom neděláme machra, víš? Nemáme to potřebě. Však jo, ale... Však jo, ale však víš jak. Mám vzít 2 sedmičku. 250... Já myslím, že budete mít tanky. To by byla větší zadu. No. Vlastně. Okay. Ani trafil ani jedna. Ja som ho taky netrafil, to som na ňo vyházel úplne všechno. Ale kámo, je asi pol centimetra chýbalo. Ale mi to ukázalo, že ho to zasáhlo párkrát, tak ja neviem, co sa stalo. Ale dymy, to stalo rád. Dymy. Zničenie letadla. Ja dobre, ja si berem môj šrotér, vole, je to pomalé, ale keď to zasiahne, tak to bolí. Tak ja som niečo, aby ho mohli brániť. Ale teda je problém, že ja ho vienu. P40, poď mi dělat, prosím tě, ten. Já vidím, čo máš a vůbec nechápem, proč to máš. Ale... Protože to má strašně moc bomb. Jak je možné, že mi zmiznete z voného? Jsme moc vysoko. A ty si rovnou musel podat, kterou stíhačku mám od tebe. Já jsem neříkal, co máš za stíhačku. Cože je teda nejnebezpečné, bolo. Ja neviem, prečo si bere toto, ale dobre. Keď ja som vašli asi... Lebo to nemá ani dobrú ochranu, ani vysokú rýchlosť. A ďalšia vec, ide to divovať. Nechápem prečo, OK. To je druhá nepríjemná. S bombardérom chce divovať, OK. Pekný nálad. A teď se netrčit bombardér. Počkej, já jsem tě zasáhl a je to úplně k hovnu. No proti stíhačky bombardér na piču. Ne, jakože ten Wirbelwind dole, co jsem po něm hodil těch pár bomb a úplně nic to nedělá. Ho, značně nepříjemné, já můžu letět jenom rovně. Sorry, zastřelil jsem ti výškovky. Čo som ti smeral no, krosek? Hele, je to trochu stuha, nebudu ti lhát. Ale stalo si rýchlejšie ako ja, what the fuck? Ja mám väčší motor asi. Hele, Saladin, skúsim sa ja tebe nejak dostať, jestli mne dřív nesejme. Mne by zajímalo, kdy ten Wirbelwind sejmeme, no. Protože furt na ňo sypem bomby a nic, pohoda, že jo? Ja vám asi s tým pomôžem. Ja som mal kokot klap. Jaj, ne, to ti nahoru moc, dolu. Dobre, strať rýchlosť, poď. Ale, prv. Ja si to rýchlosť dokážu nahradiť. Jo, on to roztlačí, víš, on vystoupí a začne tlačiť. Asi, hej. Ej, on furt lítá na tým Wirbelwindom. Keď sa až tak by si tu už bol. Ale piču, však ja nemôžu výjít a roztláčať. Gungeon, ja musím vyskočiť, ja. Mne sa zasekla zbraň. Dobrý. Ty máš jedno jediné šťastíka. Koko, ty máš viacej šťastia ako rozum. To je dosť možné, ale už nemám ani motor. Fakt? To je značný problém. Ja som ti ustřelil motor, nebo co? Nie, to sa len tak tvári, vieš.
Ne, fakt nemám motor, už jenom zkomaluju. Pojď se, pojď. Už letím jenom tři. Zbraň se zasekla. Za jak dlouho se odsekne? Sejmi ho. Mám si to. Já se nevzdám. On spadne. No, a je to. Motor, tak letím dálka. Já se po haluzi trefil motor. Ale si to dobré, skoro jsem strom sejmul. No pojď, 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 já tě tu potřebuji. Já mám pomoct tím Ačkem, až byste bez něho úplně marně. Když je to úplně jednoduchý to Ačko zničit, já vám to ukážu. Kebyže mi někdo nezastrelí mojho myčla, tak to by bylo jednoduché. A navíc on se tomu vyhýbá, když mi to sypeme. Jo, tak právně jak se vyhne tomu mýmu. Ako střílel po mně, keď jsem išel na něho s oným. Já tu mám taky problém, je ta zbraní furt do piče zasekla. Tak vyskoč. Jebat, vyskočím to, jak to tady no, zaparkuju. Logika, ty vole, čo som asi ja urobil pred chvíľou. Alebo vyskoč na ňo, no, to je tiež dobrý nápad. Waaa, Jaffa Creep, prsk! No, tak nic, no. Podle. Trim zapanovaný. No. Reko, já si musel pomoct, mají jsou úplně marní. Aha. Dobre. Team kill, to máš za ban. Za banána. Hej, tohle to bude trvat extrémně dlouho, než to dohrajem. Ale Saladin, možná, že bych tě zase hodil. Že bych na těba nemoc pohledat. Jaj, tak to ne, ne. No, výborně, Saladin, krása. Damář, smrde. Krása, práce. Upal ho, je na hoří. Já tě ještě jednou natáhnu. Zase gun jam, čo? Pěkně. Bijem. Už je dole, výborně. A ti to něco zobralo? What? Tak já přisadím rovno na něm a... To nefunguje taky. To je trapné. Hele, Lexington. Jde na head-on, boom! To se stává. Jsem zase docela porůchaný, nebudu vám, ale... Já se nehádám. Mám taky pocit, že ten Lexington dlouho nežil. Já myslím, že daleko nedoletěl. Ako... S Lexingtonom, který může aj utočit, ale dobře. Nezabudni, že Lexington má ofenzívne zbraně, ale dobře. Počúvajte chalami, ale takýto štýlo by prídu. Dojdu na náboje. Ten uhoří. Ja nie. Ja ešte nehorím. Ne, ja uhořím. Ne, ja neuhořím. Dostal som kill, ďakujem. Ja myslím, že zhořel. Nie. On si mi urobil mentál z jednou creepa. Kde si? Tam si. S tebou. Já si jdu si zase po kevu. To je dobré, ale tady oko rychle. Ten Virblewind tam je úplně na hovno, já jsem si měl zjít nějaký tank, byla by prdel. No tak si ven, to můžeš opustit, když jeden zůstane. To jsi neřek. No, já jsem myslel, že to ví. Ne. Ne, my jsme mi tyto tréninkovky nehráme. Tak to pak lívni a vem si to, tank nějaký. No, já bych si mohl zobrat Wolverina. Teď o tom bravíš? Bych som chcel vědět, že byste vytěhli proti němu. Proti komu? Wolverinovi. A kdo to říkal? Proti Wolverinovi? Který? Tak ať ho veme. Tak ho vem. Já ti ukážu, co bych proti němu dělal. Lietadlo, že no? Bye bye! Možná jsem bez motoru, ale ten motor se furt točí. Ty trošku hoříš. Ty si mi vypol obi dva motory, kámo. Teraz to by musí nějak dokouzat na teba. Ale zdá se mi, že ten motor trošku... No, něco jsem právě ztratil. Asi s tím se oprzí, co je to je nová pro dva stíhačka. Něco jsem právě ztratil, asi to byly kry. Ty, Radku, prý s tebou Clown Oleg už hrál a... Taky včera, jak jsem se koukal, má pozvánku do střetnutí. Okej. Tak jo, tak prý tam máš pozvánku. Nepřátelé přišli o všechny stroje. Aha, tak to založíme znova. Co? Já se teďka připojuju. Už dobrý. On na mě nasazený. Nechci jít. Lebo si mi odbil krídla, tak čo jsem mohl robit? Já jsem zase přišel o motor. Aspoň toho geparda si seberu. Ten gepard zní lákavě. A ježe, tiger.
Cipni! Ha! Dobre, dobre, mám podporu, dobre. Jak dlouho? No, s týmto zmrdrom, čo mám teraz, dosť dlho. Jo, tak jo, ja ti to ukážem. Inak nekepuje to, jo? Tady to pak strašne... Neobsadzuje sa rado po československu. Oh, bože, neříkej. Že ja ti tam jednu vlepím. Môžeš. Já ti tam taky jednu vlepím, chceš? Takovou... Skoro si mi oštěl. Tak ty vole. Oleg, a jde Oleg za váma. Co Radku, jako ty to lítal? Já jdu zájmu toho Gepharda, dejme mi. Já si berem československý stroj, člověče. Pozor, dělej si. Bože, ten Gepard, on se vystřílí než tím, co se vstřílí. Nevím, proč strýle, keď jsi tak daleko. 5 km od něho chodí. On má nastavené mírení jako na... Šup, bobu jsem viděl, jak tam padla. Užívej druhou. A to je blbá. Hele, už tě to nebaví, kámo, já jdu vzít kulomet. Zaledím bacha, bude na tebe nalítat ten Lexington. Vidím ho. Dobre, tak já ti ho nechám. Sejmi ho. Piče, preletil jsem ho, ďaká tebe. Neeeeee! Ale dostal zása. Do kundy. Už mě sere, ved. Hele, co to má za výzbroj? Oh, má to mám ještě výzbroj. Má? Kurja, jsem se bez motoru, jednoho. Cipni! A ještě ten druhý motor. On to do mě fakt napral. Wow. Dobre, vypínal klapky a jdem nabrat výšku. Ale bebejku, toto je starý bojový stroj, toto něco vydrží. Já si na to BF-ku vemu ten kanon, tu 37 proti tankovu. Na toho AAčko. Tak teď si udělal strašnou chybu. Já vím. Odlítá ti letadlo? Já mám 1000, ty máš Panzera. No, on si nadlítal, víš, potřeboval výšku. Aby ma zase prestrelil. Ja si chcem dať konečne to háčko dole. Ja ti ho sejmu, ja si chcem. Nie. Ja to nechám. Už tam niečo pišťalo, počul si? Nie. To som ja, ale nebol. Užívaj! To bolo úplne mimo. Ne, to bolo za tebe. Jo, za mne no. On tento Lexin, ale nemá takú obratnosť ako Mitchell. Ja vozím tu pumu a dám sa točiť, dobře, jak chceš. Jak chceš. Ja som nepoužíval ani klapky. O kurva, on je točený. O, kebyže ma vyšla, tak sa otočím dvakrát tak rýchlejšie. O kritický zásah, čo som ti pokazil? Trafil si mi. Tu vec, čo teraz potrebujem. Moto? Nie. No, niečo som stratil. Kilo som? Jej, ty zumřel. Ty zumřel, jej, to je pěkné. To je feeling, co? Ještě ťa zabilo, nechci vedieť. Ajíčko. A já vím, ale tak... Mám dobré vytrénovaných strelcov totiž to. Ne, já jsem ho sejmul tím Ačkem. Je? Ano. Dalo mi to kill. Jo, sejmul. Mě odjebal Ota. Já musím vyskočit, ty vole. Se musíš vysrat. Nevysk... Tak je s tým plestí dostře. Jo, to nějaký. Nie, lebo prostě to se nedalo, ty vole. Ty jsi mi tam drostil ten chvost, jak ty vole. Najprv Ačka, potom lietadlo. On vydržal dosť. Potom zase Ačka. Zase čepár. Od teba som dostal asi dve rany, vole. Od Radka som dostal ďalších 5 rany. Jediného úru to môže vlastne Gepard vôbec zvednúť.
Do 90. No to ne. Ano. Jo, tak jo. Já už to vidím, šerife. Aha, Mitchell má. Toto bude trošku zabavnější pro teba, no. Vyjebané. To nemá pancíř totiž vůbec. Kde ty kurva si, podpora, vole? Na hovno. More. Ty tam lítáš, kurňa. Naháníš si tam co ocas, ne? Ty vole, nevie počkať. Aha, tak nežiaj, keď počkám. Dovolí, že pane Zelenko nezostrelí ma. Niekto nepozná Stargate, čo? Asi ne. Ty vole, Radek Zelenka, najznámejší Čech. V americkom seriáli vole, ale dobre. To by mi to taky muselo něco ale dělat, víš? To oranžová, tak to jo, tak já... Já jsem čekal, že na to vysypem 15 bomb, vole. No taky, taky no. Prostě má to musí stíhačka jednu na jednu ranu. Tak podpora, víš co? Já, dobře, já tě teďka nechám. Jedna nevýhoda Mitchella, vydrží méně jako Lexington. Jak ho? Vydrží méně. O dost méně. Je to skôr také prerastené bolo. A Ačko na bohej. No ty ho ušikanuje, že sa rozbehne a pôjde cez pol mapy do piče radšej. On je kunda, víš, ona mi utočí z vrchu. No, ne, a odkiaľ ma spredu? A čo maj, vieko vystúpiť a ísť zakúpať na pancier? Jo. More, on mi zasáhl dielo. Tak ti treba. Začni a začutre, možno ti to pomôže. No ja si dám smoke. A začne sranda. A spotí to lito okolo teba? Ani nie. Ale toto bude lítať okolo teba. Tak mňa kryjo. Ja mám teďka ešte lepší kanóny, než ho teď. On zdrohol, hajzel. Ja, teď tě zvládnu, bratky, do čelního pancíře, nechci ti kecat. Kámo, ta 500, kebyže na teba spadne, tak sa z toho posereš, bo. Bez tak. Keď na mě půjde Mitchell, tak jsem v repu, protože mám jednu při týku. Vážně? Co? Zkusím to? No, jako když to trefím, tak to je žála v piči. A ne, takové to. Badumc. To či... What? To sme sa zrazili? Vážne? No ja som... Nie, on ťa najskôr zastrelil a potom ty si ho zastrelil. Ja, ten tvoj vrak, ja som do nej nalít, no. Ako bohužiaľ ja som to už nevybral, no. Nemáš robiť nalety na nalietovalící bombardér. Hele, jede na tebe Panther 4, ale toho by si taký verbl měl ušikat. Keď ho dobre trafí, no. Z boku 100% ze předu taky to dá. Jdeš do koušery teďka. Neviem, ešte som sa nerozhodol. Ale skúsi si dať to. To spodiara ešte raz. Ale tento raz na tvrdo. No jo. V tom smoku nevidíte. Rado, vieš o tom, že lietadla ťa vidia tak či tak? Aj v tom smoku? Aha. To je v kundě. Ahoj, pane. Sejmi ho a dělej, a fofrem. A čo já můžem s bombardérom urobiť? Ty to, co? Aha. Papa. A čo si myslíš, že je ty vole Lexington? Stíhačka, ty vole? Já nevím, co ty máš. Super ta třicítka. Můžeš já... něco udělat s tou třicítkou? Áno, zapalil si ma. Počkej, Rado, daj si tam niečo, chcem vyskúšať, či toto niečo urobí proti tanku. Je to môj trhač. Cipni. Á, on má spam prost. Ty bys byl to tolikrát mrtvej, nemyslíš po to texty. Něco říkal? Výhoda byť non-stop mŕtvý, povedal. Aha. Ja som raz aj to ma zabil náš.
Ty bys mi, šerife, měl spíš říct, kde je ten cip s tím Wirbelwindem, protože já ho vůbec nevidím. Ale já ti to řeknu, je přesně tady, jo, ty to stejně nevidíte. Já byl měl strýlan. Aspoň se snažím. Mě by spíš zajímal, co tou třicítkou jdám k tomu Barhawkovi. Jako třicítku. Já jsem bez municie. Vůbec nevím, jakou třicítku. A mě se zasekli zbraně, ty vole, paráda. Dobrý, výborný, najdem ho. Zabij ma. Kdo? Já, Saladina, tohle na zemi, nemám municiu. Prečo to je nastavené na polovičnú realistickú, vole? Neviem. Lebo mne sa zaseknú zbrania a musí vyskočiť, buď v letisku alebo vyskočiť. A pri tej P40-ke to je pár vystrelov a zaseknú sa mi zbrania. Tie bombardéry sú jediné účinné, vole, momentálne. Tá B110 je docela dobrej strany, ako. Počkej sa, proč to vyskočil sa letiny, až mám naši tanky. Všetci sa rovná tanky zrazu. Aha, už je tam, spa. Ratatatatatatata. Už hoří. Kto, ty? On! No sejmi ho, ne, ty, když už hoří. A kde som piči, kámo, 2 km od neho. Co, ty si kousek od neho. Už teraz, hej? No, je to, vyřešené. Na čo sa budem otáčať, keď horí, ty vole? Ty si... Horí, horí ohník, horí? Asi tak. What? On ťa sejmul, len tak? Aha. To je pekné. Jaké z toho máš pocity? Já jsem to vystřelila, i tak jsem zdochoval. Jaké z toho máš pocity? Ty vole, vlastně toho Wirbla kromě mě, že ještě nikdo ne. Já na něho furt házím, tyjo, artillery, a furt, pohoda. A já jsem na něho hodil několik 500 a uhol se tomu. Utěkol, hajzl. Já jsem se uhol, víš, tvůj bob. Hlavně je nejvtipnější, že vy dva jste chtěli být spolu. Ja som nechcel byť s ním, ale dobre. Čo mi neostalo. Tak to môžem prohodiť ešte. Píče, stromy zajebané. Hele, Buffalo. Neháš ma? Dobře. Keď chceš. Já se jdu koukat, jestli toho Wirbla sejme. Asi těžko, když jsem tam nebyl už. A ty jsi mě sejmul. Wirbla. Hit? Wirbla? Kritický zásah. A si máš krabou, no. A čo? To je tak, toto letadlo má kritický zásah vždy, keď ho trafíš. Jako ani jeden náboj, jo? To je sračka. Tam letíš. Až na to, že já budem teraz nabít, no. Jo, tak to byla ta 37. Já nevím, čemu se furt směje, tyjo, ona si fetuje. Že jsem ho vypustil 37 tím bafem. Že vy, ten vír byl pojebaný do mě, vysolil ty byl pol zásobníka a škrabol ma raz, vole, a ten to urobil pfff. Bol jsem dole. Jo, tak. Tomu se směl. A co ten clown to? Co já vím? Já jdu dělat oběd, takže smula. A ještě máš čas. To těžko. No já jdem od 12, do piče, jsem ti bravou. Je pol jednej. Přesně. Anglického času. To jsi nepovedal. Ta 37 na tom není. Pojďme dát jednu normálnu. Jo. Nie, ona je toto. Ať se to opušťá. Jako tankové nebo letecké? Tankové. OK. To už pojď, aha. A už. To je clown. No ale to už nás je zase moc na to, aby to klasický. A to vadí? Ano, lebo to bychom museli jít na diviziu a pěti proti, proti celé mapě, jako... A chceš? Pozemní realistické bitvy, pomenat. Jo. To pěti nedáme, nechápete to? Ale však nie pěti.
Já nevím, udělejte si to, jak chcete. Který chcou hrát? Šerifa pozývám, Zefrana pozývám. Dáme je Radkovi? Dáme je Radka. Kde ale klam přišel? No. No, on taky přišel. No. Ještě klauna. No a tím pádem už to nebude skupina, ale bude to ne. Bude to... Kde ale chápete, že pojedeme my? Jaký proti hraní? No, jak si troufáte? Já si troufám proti všemu. Mhm. Tak jo. A teda maximální BR37? Ano. Ale ty nie si rád jak Zelenka, ty si skurvený Mekej, vole. Jaký máš nick na onom vo Vartanberry? Kdo? Žerado. Ty. No, taký bol. Redakce OOLO CZO. Tak víš co, testovaný bojem? No, já nemám zase... Ještě keby, že tu je IC, mm-hmm. Jsme možná i šancu mali proti tomu týmu. Jsem si aktivoval další 300, tak šup. Ještě jinak. Kdybychom dali ještě ty vlastní. Ne. Ale rozhazali bychom jinak s tými. Už? Aby to bylo zaujímavější. Takže čo chcete ísť? Pozemne realistické. Kámo, ešte som si mohol zísť. Ale nie realistické, chceš čakať 30,5 hodiny. Jedna vec a druhá vec, pôjdeme 5 proti ostatným. Čiže asi proti... Ne, realisticky, ja tam chcú to letadlo. Svoje. To je úplne jedno, realisticky máš väčšiu šancu. Áno, s tým Wolverinom, ktorého nemám vyupgradeovaného, áno, budem mať veľkú. Počkej, hodina to, když máme každý iný národ. No, hodina 100, ale máte, niekto má vysoký stroj. To bude asi clown. Ej, počkejte, to mám preč. Proč jste vyhodili clowna? Ne, kdo tady odešel? Radomír odešel. Kecáte hovna, my už to nebaví poslouchat. Dobre. Pripravený? Ja. Pripravený. Ja si dal samostatne vřejne sa rozhodnúť, to je úplne na ránu niekdy. Vidíme, co dneska zmůžeme a... Zjednodušené, realistické, nevím, je to jedno. Za chvíličku musím stejně dělat oběd. Si dám jednu hru a konec. Tunisko, tak to neznám. Ne, počkej, ty jo, to je s tím ostrovem a těma debilníma mostama. OK. Něco s tímhle trefím, tak... Aha, ona si nemá nějakou vylepšenou munici, ale zkusíme to, co to udělá. Jdeme na Ačko přes most, to je úplně super. Tenhle tank na mostě asi moc dlouho nevydrží. Dnes si tanky mají hlavně strašně debilní pancíř, že ví, jak je trefí do toho kolmého místa, tak to prostě prostřelí snad každý. Jasně, nabourávejte do sebe.
Taky dobré. Aha, ve městě. Jo. Už? A, už to je. Že tady za rohem asi někoho máme. Ne, to co to bylo, tyjo, tak to mě teda zajímá, jak mě prostřelil. Aha, strašně debilně způsobem. Mají už letadla? Asi ne. Hop a skok a jdeme do dalšího tanku. Přicházíme o C-čko, taky dobrý. Proč je ten tak pomalý, ty až teďka? No, mi se zdá, že byl rychlejší normálně. To ani neprostřelím. Jdeme opravit teďka, no. Wow, tak to buchlo kde? Těsně vedle mě teď. Jeď. Víte, jsem ještě nic nezničil, tak je dobrý. No, a je to.
do prdele za zuhýbá. Ty vole, jedeš tam nebo mám tě tam vytlačit? Dobrý, ale držíme to aspoň tak. Já myslím, že obsazení Ačka už nám nějak neublíží. Jsme totálně v vyčilovaní a v klidu a máme tu další vítězství, prostě pohoda, i když jsem si dal asi jenom jeden kill. Dále aspoň jednou jsem se chtěl vystřelit. Moc velké zdrží na tom mostě. To je docela dost expi. A peněz taky dost, jo. Nový emblém. Už to vypadá jako... To vypadá strašně divně. Čtyřicítka, i když se mi 130. 1130. Jaký v tom sakra rozdíl? To je to samé furt, ne? Opět. Převodovka. Opět. Motor, to si potom dám. A tady mám, co jsme si to vyzkoumali, ani nevím, co to sakra bylo. Je tu něco hned? Asi ne. Škoda. No a dámy a panové, já se s vámi loučím pro dnešní video. Díky, že jste sem přišli. Díky i ostatním, kteří sem přišli a šli si s náma zahrát. A prostě čau.